Pekný dobrý deň zo Siene slávy trnavského futbalu. Reč bude znova o futbale a moje pozvanie dnes prijal hráč súčasného kádra trnavského Spartaka Filip Tvarzik. Filip, ahoj, vitaj. Dobrý. Filip, ty si sa narodil v Třinci, vyrastal si v Nemecku, hrával si v rôznych kluboch, v rôznych krajinách. Ktoré miesto, ktoré miesto považuješ za svoj domov? Tak, Těžko říct, ale myslím si, že to bude asi město Erfurt, kde jsme s rodinou strávili a kde teďka moji rodiče doteď bydli. E, myslím si, že tam jsme si prožili víceméně dětství, takhle, když to takhle řeknu, že od 6 roků jsme tam začínali bydlet a pak jsme se tak postupně e, rozdělili. Ten starší brácha Dan, ten šel potom do Mnichova a my s bráchou, s dvojčem jsme šli do Herty Berlin. Ty si to načal, ty máš dvoch bratov, jeden je dvojča, jeden je starší. Tvoj otec bol futbalista, chytával v Nemecku, takže tam viedli tvoje kroky k futbalu tiež v Nemecku. Dalo sa ísť na nějakou jinou dráhu ako futbalovú vo vašej rodine? <laughs> Já ja si myslím, že asi ne, protože fotbalová rodina, když se to povede, je to fajn. Jakože otec taky říkal, když, když, všichni tři se chytnou fotbalu, že to pro něho tak v úvozovkách bude zázrak, protože ne, ne, všichni se vždycky dají do toho. My, když jsme začali fotbalem, myslím, že nám bylo dva, dva roky nám byly, myslím. Když jsme začínali běhat za bolonem, když táta ještě hrál v Česku, tak jsme za ním utíkali po zápase, Myslím, že fotbal už od malička nám leželo v srdci a zůstalo až do teď. A jste mali to štěstí zahrát si všetci traja v jednom týme? Neměli jsme to štěstí. Brácha si sice zahrál s mojím starším bráchou v Celtiku, protože tam byl jakože takto jakože na zkoušku, my jsme tam byli už jakože pevně. Ale musím říct, že jednou se to podařilo, ale v tréninku iba. <sled> Ty si hrával za mládežnické kategórie za Hertu Berlin. Odtiaľ si prestúpil tiež ešte v, ako 16-ročný, myslím, do Celticu Glasgow. Čo rozhodlo pre mladého chalana, že si vybral škótsku lígu? Oproti nemeckej, ktorá je možno ešte kvalitnejšia. Tak byl to náš krok, prostě rodiče, to si vzpomenu i doteď, prostě, že jsme jeli po reprezentačním srazu z Čech do Německa, kde rodiče nám oznámili, že nám něco musí říct. Tak my jsme říkali, dobré, a co to bude? Oni nám řekli, no máme jednu dobrou, jednu špatnou zprávu. Tak jsme chtěli slyšet tu špatnou první a to řekli, že se asi budeme stěhovat. A my jsme o tom řekli, no a káma, oni asi do Skocka. Ale že to rozhodnutí je prostě samo na nás, že jestli se chceme do toho vůbec vázat, že to je že fakt velký krok v takovém mladém věku i do zahraničí. Zase se naučit jinou řeč, protože tam je angličtina, no taková angličtina, skotština. Ale myslím si, že s bráchou a tím pádem, že i mamka nám pomohla tím, že do toho Skocka s náma šla. Uh, hodně tím, že ten jazyk jsme takhle neznali. Ty první, první sedm měsíců tam byla, myslím, s náma, no. A proč jsme se tak rozhodli? Už jenom kvůli tomu, že jsme chtěli teda dokázat něco víc. Víme, že prostě Herta Berlin v tu dobu byla asi nejlepší akademie v celém, v celém Německu, ale chtěli jsme jít do něco víc, protože myslím si, že Češ, čeští hráči nebo takhle, jakože čeští slovenští hráči se to zahraničí tak jednoduše už nedostávají, mm. tak jsme to chtěli využít, vyzkoušet a myslím si, že jsme udělali jakože dobrý krok. Celtic je bez v Škotsku vynikající adresa spolu s Rangers, asi nejúspěšnější, ne, asi určitě nejúspěšnější škotské kluby v podstatě si dělí a tituly mezi sebou. Aký je ten zvyšok Škotské ligy? Je tam velká přípast? Tak co se týče té juniorské, určitě tam prostě v Německu bylo víceméně o taktiky a herní fotbal, a ve Skotsku, když jsme tam přišli, tak tam je více o, o důraznosti a soubojovnosti. Takže e, pocitil jsem to hned v prvním zápasu. Nejsem si jistý, jestli, jestli to byl derby nebo ne, ale přepálil mi tam jeden, jeden prostě a, a, bylo to přímo před lavičkou e, trenéru a ti mi potom řekli takhle v, v anglickém stylu, že víte ve Skotsku. Mm -hmm. Takže to jsem si nechal hned, <laughs> no jak to říct, nech ne, že nechal zalíbit, ale hned jsem si udělal prostě ten vzhled na to, jak ta skotská li liga bude vypadat. Ta rivalita mezi Glasgow Rangers a Celticom Glasgow je povestná. to Old Firm derby je, je známé. Uh, ty si mal možno trocha smolu, že si bol v, v Celtigu v časoch, keď Rangers mali zlé obdobie a nehrali ani najvyššiu v Skótsku. tam kvôli ekonomickým problémom mm -hmm. oni sa dostávali z, spodu ještě ešte len hore. Každopádne, uh, ta rivalita bola cítiť aj v meste medzi tými, medzi tými mužstvami, medzi tými fanúšikmi. Ono v podstate je to rozdelené aj podľa konfesie, že Celtics sú katolíci a Rangers protestanti ještě aj na toto sa odvolávajú stále aj v dnešnej dobe. Určite ano, tam když se hral třeba derby zápas a kdyby ho Celtic vyhrál, tak žáden fanoušek z Rangers nebo prostě ani hráči nemohli tam jakože vycházet na ulici, protože to bylo fakt jakože tím, že fanoušci Celticu to tam jakože Přemožnili, řeknu to takhle, jako takovej Green Walk se to jmenovalo. No, užívali, a když, si mesto, hej, no, užívali si město, hej? No, užívali se to město, prostě to vítězství a když třeba Rangers byl, vyhrál, tak to bylo prostě takový Orange Walk a bylo to tam jakože znát, že prostě žádný z těch rivalů prostě se potom v tom městě neukázal. Mm -hmm. uh, tebe se Celticu poměrně darilo, uh, v, tom, v tom úvodě dostal jsi se do Ačka, začal si sbírat štarty, Celtic byl majster. A čakala ho Liga Majstrovce z kvalifikací, se dostala v 2012 až do skupiny, ale tam už si nezahral, takže tam přišlo prvé také smolné období tvoje kariéry. asi? Přesně tak, prostě bylo to takové smolné, nebo řeknu tak smolný rok, to byl takový pro mě, protože jsem začínával hrát v, v Ačku, řeknu takhle stabilně, ty první tři zápasy jsem myslím odehrál, potom tam přišla trošku menší zranění, což mi přitáhnutím tříslo ne, neumožnilo trénovat na nějaký týden, dva. A potom přišla samozřejmě ta Liga mistrů, kde historický Celtic vyhrál proti Barceloně 2-1, kde Barcelona držela míč, myslím, na 90 a taky si to pamatuju dodnes, kdy trenér prostě za mnou přišel a řekl mi, jak to s tebou vypadá. Říkám, no ještě týden bych musel ještě nabrat kondičku, protože ještě to zase tak na 100% není. A on mi takhle doslova řekl prostě, že, že mě bude potřebovat, že tam na to ihrisko prostě vyběhnu proti té Barceloně a řekněte to prostě mladému klukovi, který prostě sní o tom si zahrát Ligy mistru a ještě proti takovému týmu, tak jsem řekl, samozřejmě, že tu půjdu zkusit, no ale... A s jednou nohou. A i s jednou nohou, ale jakože bylo to fajn, jakože ta noha držela, jenom prostě nebylo to ještě na 100%, jak říkám, bylo to takých 5-10 minut do tréninku prostě, zahrál jsem si bagou, dělal jsem prostě jeden trošku delší pohyb a utrhlo se mi tříslo na 90%, tím pádem prostě ten sen proti Barceloně si zahrát úplně srozkotal, no. mm -hmm. Je to možno smola, ale Těžko povedať, jakoby by si se rozhodol dnes, asi asi znova takisto. Keby určitě bych se rozhodl takisto, proste prostě nemáte tu možnost hrát proti Barceloně každý den a ještě v takovém mladém věku ukázat a ještě dodám k tomu, že prostě koukat se potom na to bylo ještě těžší, protože tam vyběhli fakt jakože dva, tři mladí hráči v tom zápase, kteří jakože taky dostali tu šanci a já jsem musel sedět na tribuně s Berlama. Je to jisto smola, no. Oveľa větší šťastie teraz zarezonovalo nedávno, že Slavia vyradila vážou úhlavného rivala vtedy, Glasgow Rangers. Určitě si pozeral ten zápas. Ako, ako ho ty vnímaš? Bol to ne úplně krásný zápas, hlavně zo strany Rangers. Slávia zaznamenala krásné vítězství a postup. Mm -hmm. Rezonovali i věci po zápase, takže co si ty o tom všetko myslíš? Tak já ja si myslím, prostě to ukázalo takový ten klasický derby mezi Celtic a, a Rangers. Prostě Slavia taky, nebo ten zápas v úvozovkách byl takový jakože rivalní což se jakože událo ke koncím zápasu, to, co se tam udalo a to se stává prostě v těch derbych prostě normálně tam. Jakože co, co, co jsem viděl, Slavia prostě za mě osobně nebylo na tom 100% něco podávat. Teďka jakože v té České lize nebo co podávala, předtím ohrala jakože výborný zápas. A Rangers prostě s tím jakože nějak ne, jak, to, jak tomu řeknu, prostě... Ne, Překvapilý Pře ne, asi. přesně tak, jako je prostě tím, jak Slávě prostě hraje. A na to prostě Rangers není zvyklý a je to víceméně méně o bojovnosti. a potom, když už ten Rangers prohrával, tak jsme viděli nějaké ty fauly na Slávěstu a to, to prostě v skotské lize tam je, tam je normální. No a až na tu kopačku možno do tváře brankára to. No to už je <laughs> extrém, štary. to už je fakt takový extrém, který se prostě stane a je to je to, je to, nechutné, no, takový mm. takový zákrok do brankáře. Je to asi ponižujúce pre takéto veľko kluby, keď ich nejaké z východnej Európy porazia. Zažil to aj Celtic tu na Petržalkou svojho času, ešte dávno, v dávnych dobách to dostal peťku? No, no, tak ale já si myslím, že, že to zase nějaká urážka pro Rangers protože já bych Sláviu jakože moc tak nepodceňoval. Oni fakt jakože v posledních letech zapracovali na tom svém kádru, mají fakt hodně hráčů a i už, když už nehrajou v té Slávi, tak hrajou v českých ligách na hostování a myslím, že mají dost silný kádr na to, aby uhráli tu Evropu. A... Myslím, že minulý rok předvedli jakože výborné, výborné, výkony, co se týče v Lize mistru proti, proti Dortmundu nebo proti komu už to bylo a teď ještě jenom potvrzuje v Evropské Lize, že na té, na té úrovni dokážou hrát. V Celticu mimochodom svého času hrávali i slovenskí futbalisti Stano a Lubomoravčík pod vedením trenéra Jozefa Vengolša. Nejakým způsobem si zachytila nějakou změnku ještě počas tvojich čias o nich nějak to spájali, alebo už tam jsou zabudnutí. Tak Moravčík, určitě ten tam ještě byl, když já jsem, nebo když jsem tam s bráchou působili a jsem tam na těch zápasech určitě byl, jakože v kontaktu jsem osobně s ním nebyl, nebo nebyli jsme s ním, ale určitě jsem tam pozachytal, kdo tam ještě, jakože takto hrál, protože trenér, co tam potom byl asistent, trenér Johan by určitě tam s ním hrál, Alan Thompson, který tam s ním hrál, takže pochytal jsem ty jména. Ty si sa neskôr z toho zranenia, čo si spomínal, samozrejme vystrábil, napriek tomu už tých šancí neprichádzalo veľa a rozhodol si sa odísť. Od, Odišiel si iba kuštík vedla do anglickej ligy, vtedy do druhé najvyššej mm -hmm. bol to Wanderers, takže to tvoje pôsobenie tam, ako si ty na spomínaš? Tak to působení prostě v celý skončilo tím, že ten trenér, který mi tam dostal do Ačka, nebo po kterým jsem hrál, potom už chtěl novou výzvu a odešel do, do Anglie, do Boltonu. Přišel nový trenér, který tam trošku koukal na, na zápasy, co ten hráč odehrál za, za, poslední roky a já jsem to kvůli tomu zranění neodehrál jakože za stolik, tak už potom mi nedával za stolik šanci. A tím pádem jsme se dohodli na tom, nebo prostě ten trenér, co, co mi co dotáhnul do Ačka v Celtiku, mě chtěl potom do Boltonu. Volal mi, jak jsem na tom, říkám, že aktuálně nehraju, nepočítá se mnou, tak mi řekl, že já s tebou počítám a přijdeš jako, že za mnou jsem. Protože mi i říkal, že prostě v jejich, nebo v jeho očích jsem podal výborné výkony, nikdy jsem ho nesklamal tak jsem byl rád za tu šanci, že jsem si mohl zahrát a i tu anglickou ligu. Když jsem přišel do toho Boltonu, všechno bylo fajn, jenom potom postupem času přišly finanční problémy, co se týče toho klubu a nebyly, nebyly mále, protože jsem tam jakože dva, dva, až tři měsíce nedostal výplatu, což je na anglický klub jakože ne, nezvykle prostě a bylo to tam trošku takové negativní z takové finanční stránky, jinak jakože působisko fakt bylo hmm. na to úrovni. Jasné, rozhodol si sa vrátiť domov, domov teda do Česka. A si cez Vítkovice a tam sa ti podaril dobrý reštart kariéry, ktorý ťa neskôr posunul do najvyššej súťaže, sice len slovenské, ale teda našej najvyššej súťaže do Ružomberka. tam v Ružomberku si sa počas dvoch sezón vypracoval na jedného z najrešpektovanejších stoperov. Ocenili to viacerí odborníci, takže naša liga v porovnaní s tím, co si strávil v těch předcházejících súťažiach, ako, ako pozeráš na ňu? Veľa, veľa, veľa ji podceňuje, mnohí možno od nás preceňujú, takže aká je ta úroveň skutočná? Skutočná úroveň, ako ze za začátku jsem nevedel, aká je Slovenská liga, než jsem přišel sem. Um, myslím si, že tu kvalitu té ligy dalo samo najevo, že už jsem přišel uh, trenér David Holoubek nebo uh, Jiří Rauči, který taky působil v Celticu nebo v Chelsea. A věřím tomu, že by jakože sem nešli, kdyby nevěděli, že, te, nebo kdyby, kdyby nevěděli, že ta liga je tak kvalitná, jaká je. Um, určitě, určitě je na něčem ještě zapracovat na té slovenské lize, musím určitě jakože takhle popravdě říct, protože jak vidím, tak víceméně a jsem i na jednu stranu takhle rád za to, že ta slovenská liga víceméně dává prostoru mladým hráčům. Mm -hmm. což, je, což je velmi dobré, protože v první lize tak, takový průměr mladých hráčů nikdy neuvidíte. a myslím, že slovenská liga je na tom velmi dobře, co se týče takových mladých hráčů, kteří hrajou teďka tady jakože tu první ligu. Mm -hmm. Ako jsem vzpomínal, Darilo sa ti v Ružomberku, aj Ružomberok patril medzi celkom pozitívne zjavy v našej súťaži. Vďaka tomu prišiel prestup zase o vyššie do tej Českej ligy, do Karvinej. A vydržal si tam len pol roka, napriek tomu, že si celkom pravidelne hrával. Takže čo sa tam pokazilo? Tak do Karviné nebo z Ameriky jsem šel do Karviné z toho důvodu, že pan, pan Jarábek tam po mě, nebo vyvolával mi skoro každý den, abych tam šel, že mě přemlouval. Že budu transfer, priorita číslo jedna, že potřebuje že mě, že tam budeme hrát trojobráncový systém, který jsme nakonec nehráli. Hmm. Um, nevím na čem to z dalo, prostě Bral mě jako že toho, co jsem odehrál, první tři zápasy jakože že Z mého zhledu to nebylo zase tak jakože špatné, jakože remizovali jsme proti Baníku Ostra a potom jsme vyhráli v Opavě, no a potom přišla Sparta, kde jsme hráli na ten trojobranový systém a prohráli jsme jakože 5-2. A od té doby prostě už potom jsem hrál jenom levého bika. Proč, důvodně nevím, možná, že to je tím jedním příchodem na stoperský post, který tam potom ještě. Opožděné přišel a já jsem, jakože neřeknu, že bych toho levého beka nemohl hrát, ale byl jsem připravený prostě hrát na toho stopera. A potom už v podstatě času, nevím, trenér trenér Jarábek asi už tu důvěru ke mně ztratil, nebo já nevím, protože jakože v podstatě jsem odehrál těch 11 zápasů, ale viděl, že prostě na tým levém biku se mi nedařilo, tak nevím, to už moje hodnotení není to, že na hodnotení trenéra prostě. Jasné. takže přišlo prestupové období zimné a bol si rád, že přišel záujem z Trnavy. Vím, že bol si v hľadáčiku už předtím, dávnější, ale teda Karvina byla rychlejší a šikovnější, takže teraz na druhý pokus Trnava. Od svojho príchodu si prakticky nevynechal ani minutu, opět se ti podarilo hned v premiérovém zápase Skórovať, takže asi považuješ tvoj prechod za, za dobrý krok. Určitě, určitě, protože osobně v Karvině jsem jakože e, moc tak jakože nedařilo, nebo moc jsem se tam necítil dobře. A když když potom přišla ta nabídka nebo ten zájem e, z Trnavy, tak mě to upřímně potěšilo, protože jsem věděl, jaká slovenská liga je, co to je Spartak Trnava, a mohl jsem si proti něma dva roky zahrát a určitě, určitě, mi to zlehčovalo prostě odejít z té Karviné, kde jsem měl ještě dva roky smlouvu a věřím, věřím tomu, že jsem udělal dobrý krok, protože, jak se tady zmínil, že prostě Trnava o mě měla už zájem, bylo to přesně před, před rokem, než přišla korona, tak mi pan kostalnicky volal, že, že jak na tom vypadám, že, že Trnava o mě má zájem ale ztroskotalo to na tom na mojím e, fixním přestupovou částkou, prostě, která tam byla strašně vysoká. A tím pádem jsem do trávy nepřestoupila, ale přestoupil jsem teda o roku později. Takže vaše cesty se tak či tak stretli. Napriek tomu si přišel těsně před začátkem jarné části. Nestihol si ani žádný přípravný zápas, rovno si naskočil do zápasu. Jaké to je pro futbalistu přijít do nového, do nového týmu a hned hodený do vody hrať v zápase, který byl velmi důležitý? Tak je to risk, na jednu stranu a na druhou stranu z osobní strany to vidím tak, že když si tým sedne ze začátku, což jsem viděl, prostě fungoval jsem asi tak 10 dní, než jsem šel do prvního zápasu, tak jsem si tak postupně spoznával ten, ten tým těch jednotlivých hráčů a myslím si, že za ten týden jsem jich docela rychle spoznal a myslím si, že ten první zápas ukázal i tu sílu toho týmu, který tady teďka je, a i že prostě z toho, jak rychle nebo jak noví hráči teda přišli, nebo kolik nových hráčů teďka jakože přišlo v té zimě, že jsme si docela rychle jakože sedli a dokázali jsme, nebo ten február jsme dokázali v podstatě vyhrát všechny zápasy. Mm -hmm. Přišel si do týmu, který mal rovnako nového trenéra, který tam byl možná nějaké dva měsíce skoro, jako ty, přišli viacerí mladí hráči, až noví hráči. Je to celkom kozmopolitný tým, takže do jaké míry si myslíš, že tie úspechy alebo tie výťastva uh, sú odvodněné tým dobrým kolektívom, ktorý ste dokázali veľmi rýchlo vytvoriť? Tak, já, to, já to říkám prostě od začátku prostě když je dobrý kolektiv. Uh, tak ty úspechy přijdou samo. Měl jsem to v Ružomberku, kde jsme měli fakt jakože taky výborný kolektiv, kde jsme taky byli mladí hráči a my starší hráči jsme měli prostě jít tím příkladem těm mladým hráčům. A když to tak je, tak prostě ten, ten, úspěch prostě přijde. Tady v Trnavě je to prostě v podstatě stejně. Máme tady dostatek mladých hráčů, máme tady i zkušené hráče, starších hráčů, kde musíme prostě těch mladých, nebo ti mladí musí prostě respektovat nás, my respektujeme je. A tím pádem jsme dokázali udělat ten úspěch, který teďka jsme ve Februári měli. A věřím tomu, že když ten kolektiv takhle udržíme při sebe a budeme držet za jeden provaz, tak uh, ty úspěchy přijdou. Hmm. S kým jsi si tak nejlepší sadl z kabíny? Tak ze začátku jsem s, s Bukim takhle si popovídal, protože on působil taky jakože v Karvině, tak jsme si tam vymenili pár slov. Potom Kiko Koštrná, vedle kterého skoro sedím o jedno místo dále, tak jsme si jakože pobavili jinak, ale fakt jakože skoro s každým, jakože se takhle bavíme. Jak říkám, je to prostě kolektiv a nevynecháte ani jednoho hráče z té komunikace, prostě tam se baví každý s každým a to je myslím základ, že jeden hráč není odložené do rohu, aby se necítil, že prostě tak asi tady nepatřím, ale fakt jakože ten kolektiv v kabině je, což, což, je velké pozitivum. Je vás tam poměrně veľa, je tam kopatých mladých hráčů, napriek tomu se tam často ozývá hlasitá hudba, směch, zábava, takže ta nálada je asi, asi, dobrá a je důležitá pro to, aby se sa, sa, darilo. Napriek tomu, v februáři jste mali fajn, parádny. Všetky zápasy sa vyhrali, potom přišel potom prišlo Trenčín a Žilina. A aké bolo aký bol ten týždeň po Žiline. Ta Žilina bola veľmi nešťastný zápas, prišli jste o víťazstvo, za 5 minút v nastavenom čase dostali gól. Takže ako vníma futbalista takúto prehru, takú neúplne bežnú? Ja po tom zápase, ja to mám takhle ve zvyku, že na tie zápasy se hned potom, co odehrajú zápas, tak přijdu třeba domů a kouknu se na ten zápas celý, abych se ponoučil z vlastních chyb, nebo prostě co by jsme mohli udělat lépe. A koukal jsem na ten zápas a fakt jakože v žilině jsme hráli výborně, jenom fakt tam chyběly ty tři minuty do konce. Jedna chyba, která se stala, která se prostě stane každému, mohl to být kdokoliv jiný. A o to, o to víc nás to mrzelo, protože ten výkon byl myslím z naší strany, to co jsme chtěli hrát, fakt dobrý, v jsme do, do ničeho nepustili. A potom se nám to nějak vyvrtlo z ruk, protože jsme chtěli, chtěli asi dát ten vítězný gól a v, poslední, v posledních vteřinách jsme dostali na 2-1. Tím pádem prostě ten zápas vidělo, nebo šlo to vidět na týmu prostě ty dva dny potom, že, že jsme to trošku těžce nesli, protože ten zápas fakt jsme měli v našich rukách a řekli jsme si, dobré, teďka to musíme prostě napravit proti té Dunajské středě, protože víme, že proti Dunajské to bude velmi kvalitní zápas. Myslím, že i trenéři nás na to dobře připravili, všichni byli dobře namotivovaní, protože kdyby se vyhrálo ze Žilinou, tak by to mohlo i dopadnout trošku jinak. Takže myslím si, že ten zápas s Dunajskou stredou nám vyšel na, na, 100%. Ten mám vyšel úplne na 100%, tak by som povedal, že až reverzne, že to, čo ste zažili, to nepríjemné v Žiline, tak to ste si zobrali naspäť doma a s to Dunajská gólom úplne v poslednej sekunde, takže ty emocie boli asi diametrálne na opačnej strane tej sinusoidy a i všetko to potom, takže mm -hmm. to jste si tak zaslouženě užili. Přesně tak, protože si myslím, že zase posledních pět minut jsme dostali vyrovnovající gól po našem druhém poločasu, jakože fakt dobrý odehraným druhém poločasu, ten první poločas jsme nějak trošku zaspali. A myslím, že kdyby to skončilo remízou, tak zase budeme zklamaní, protože ten výkon byl fakt jakože dobrý z naší strany a to štěstíčko se nakonec k nám obrátilo v poslední minutě. Hmm. Takže si myslím, že jeden smolný víkend v Žilině a jeden zase štěst, šťastný víkend doma proti Dunajské. Věš si představit tento zápas za normální situace, že by tu byli diváci, 7, 8, 10, 12 tisíc lidí a toto by se udělalo, jako by to vyzeralo? Jakože upřímně dovedu si to představit, Hrál jsem před e, větší, větší, kapacitou fanoušků, ale to, co jsem zažil, jak říkám, s Berkom proti Trnavě, tak Trnava je... E, mají nejlepší fanoušky prostě tady na slovenské lize. Takže bylo by to fakt jako, že úplně, luxus, luxusní, kdyby tady byli fanoušci a mohli bychom to vítězství s nimi e, oslavit. Už aj před dvoma týdnama s tou žilenou by to bylo fakt top. Je bohužel smola to, že přesně teraz v tomto období, keď hráte pěkný futbal, darí se vám, ty ľudia nemôžu byť priamo tu na štadióne. Ty si hovoril, že si zažil fanoušiků Spartaka iba jako super, takže určitě sa těšíš na ten první zápas, kedy ich budeš môcť zažít aj jako ich vlastný hráč na nějaké to privítanie. Přesně tak, těším se strašně na ně, protože píšou mi přes sociální sítě, že, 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 už se nemůžou dočkat na ty zápasy, že, že, by rádi to s náma oslavili, že to máme za ně oslavit a myslím si, že my si těch fanoušků budeme i o, o, to víc vážit, když tady na ten stadion, stadion přijdou a budou nás tlačit dopředu a snad, snad budeme podávat takové dobré výkony, co podáváme teďka ještě před něma. Ty si se už v Trnave udomácnil v podstatě za nějaké to období. Uh, ako tě prijala Trnava jako město? Bohužel, teraz je taká uzatvorená, takže asi si si ještě nestihl najít nějaké svoje oblíbené mesta, ale ako vnímáš město Trnava? Tak zatím ještě ne, ale s přítelkyní jsme šli jakože tady na náměstí a je to podobné, protože přítelkyně pochází z Liptovského Mikuláše, je to trošku takové podobnější město jakože na to náměstí. A fakt, jakože jsem zvědav na to, jak to tady bude vypadat, když se všechno, když se všechno otevře, tak to určitě půjdeme proskoumat tady, co a jak mm -hmm. vypadá. Máš ještě stále nějaké fotbalové sny? Uh, si vo veku, kdy ještě máš konec kariéry v nedohladně, byl si bývalý mládežnický reprezentant českého výboru. Co, um, čo, čo, by si chcel a čo by si túžil vo svoje kariére dosáhnout? o čem Tak osobně se ještě necítím jako, že zase takový starý, když už mám 28, tak ale fyzicky se cítím jako, že fakt ještě fakt na tom dobře. E, osobně, osobně porad s co nejlepší výkony, mít s nima co nejlepší úspěchy teďka a posunout se o ten kruček zase dále, Buď už to bude teďka s chceme se dostat do té Evropy, chci si zase zahrát tu Evropu nebo prostě být součást týmu, který hraje v Evropě a myslím si, že na to ten tým máme a když, když ten kolektiv udržíme v dobrým stavu, tak si myslím, že příští rok si můžeme zahrát tu Evropu. Mm -hmm. V nejbližším zápase po reprezentační přestávce budete hrát opět s Trenčínem, v krátké době ten zápas s Trenčínem byl taky smolný, kdy ste prehrali po ně úplně zlom výkone, takže je čas na revanš? Určitě je čas na revanš, my tam prostě půjdeme s tím, že budeme, získa, ne, že, že budeme chtít získat ty tři body naspět. Tím pádem to bude takový šestiborový zápas pro nás, protože máme jim co vrátit. Jak jste říká, že prostě ten výkon z naší strany nebyl zase tak špatný. Tam Trenčin dal jednu střelu, která jim tam vyšla a tím pádem šli do vedení 1-0 nám se potom už strašně těžko proti trenčině na té umělé trávě, který i dokonce dobře umí hrát fotbal, nedokázalo dát vyrovnávající gól prostě a chtěli jsme ji užít i do toho rizika, tím pádem Trenčín nám tam šoupnul ještě ten druhý gol, ale určitě tam půjdeme s tím, že to bude šestibodový zápas a budeme jim to chtít vrátit. Filip, ja vám budem držať palce, asi aj všetci fanúšikovia Spartaka, aby sa vám to podarilo. Veľa zdravia prajem nielen tebe, ale aj celému týmu. Ďakujem, že si přijal pozvanie do našej debaty a želám všetko dobré. Mojím hosťom bol Filip Tvardzik. Ďakujem a dovidenia.